ještě tím pádem před kamerou. Našli jsme něco opuštěného na zámku Týnec, zámek Týnec. Je to u Klatov. Je to dobrý. Má tady kámoše bratramce, ale jméno nebudu říkat vám. Počkej, ten se, když jsi jako, tady by se mohlo jít, že jo? A nebo jako vzít to oknem. Ale jakož jak se dostat dolů? Tady ale jak to přeskočím, že jo? Já to neskočím. Někdo bude mi muset držet kameru. A tady to je docela dobrý. Tady to je nízký. Do tady by to šlo. Skakejte. Na kameru nebude. No tak jsme dole. No, to byla taky tragédie. Ty vole, ale tady by to možná šlo. Ale já nevím, jak vyjít nahoru. No takhle bys nám museli jít nahoru. No a tady je ještě nějaký schůdek, takový pomocný trošku. Pro menší. Zkusit to, mám to zkusit slez. Já zkus to slést. Zkus ty vole, ten vokal postičný. Zkus tam jít. Ty se tam nikdo není, jo? Jak se má kouknout? Ty možná bude do nový míče, Jdeme na střechu. Jde se kouknout. Pardon.